Takže Češ lidi, moje jméno je Kenny a dneska tady máme první herní video na kanálu Red Fox. Takže, shit, dneska jsem si pro vás připravil taky bench parkour, monkey jump. Já teda jsem úplná lovka na monkey jump nebo na parkour. Ale už jsem tady tohle doskákal s pomocí Ender Pearl. Každopádně tohle video míním točí tak 6 minut. Abyste si nemysleli, že jsme další Minecraftáci, tak my budeme točit i CS a tak dále, nějaké různé hry, Team Fortress a tak dále. Ale byl mi fraps, proto jsem se rozhodl k Minecraftu. Takže určitě se nebojte, že budu točit Minecraft. Já budu točit i vlogy a challenge, ale to jenom zřídka, protože tenhle kanál chci vyhradit pouze na hry. Wow. Jestli říkáte, že to je úplně lehké, jak to nemůžu dávat, ale já jsem přece lovka. Opa. No, kolik je tady lidí? Je to pro 8 slotů, že IP nedám, protože jako mohli by to zvětšit. A tak co už? Jsou tady 6 lidí. Wow. Třetí část. To jsme taky dali. Fuck! No, takže jdeme, musíme odznova. Ještě je tak dementní. Kdyby to byla prostě obyčejná skákačka, vole, tak fuck. Prostě, když tady uděláte chybu na třeba 5. levelu, tak musíte zpátky od děníčka. A to mě na tom nejvíc sere. Tady byl aspoň checkpoint, no. Takže hopa. Paráda. Nejtěžší jsou ty přeskoky na tam ty přeskoky, ty jsou fakt nejtěžší jako. Už mi za chvíli bude docházet jídlo, takže za chvíli půjdem domů. A to by mě nasralo, kdybych byl třeba v 5. Ale v 5. levelu a v 5. měsíci těhotenství. Těhotenství. No, každopádně jdem dom. Ještě ukážu můj barák, takže začneme prohlídku skladu. Já se tady musím vyzvednout jídlo. Já už jsem si tady několikrát dával ty cedulky, že? Abych věděl, kde co je, ale tak už si to pamatuju radši, protože mě tady někdo krade ty cedulky a... Protože já v tom skladu už nemám resku, já mám jenom pobara. Barák zvenku je nic moc, ale jako... To je nějaká šitka, kterou si někdo postavil do mě. Tady vidím ekran, já vám ukážu ten výteček. Nedostanu se tam, ale... Jako aspoň ho vidíte zvenku, no jako... Mně se osobně moc nelíbí ten styl. Tady má, tak tady má ten Nether portal, tam má ještě sklad nahoře. A já tam mám taky Nether portal, vydržte. Mohl jsem dát lomen home, že, ale tak já si retard. Jo, ještě k tomu intru. Já mám nové intro. A to je jenom na LPčka, když budu točit sám, ale když budu točit společně, tak budu používat tamto a když budu točit vlog, tak bude ještě jiné. To je takový matejníčko. Docela pěkné, zatím tento barák bude, ale tak nedokončený, no ten jeden barák sere. Tak mi tady někdo vygrifoval, tady na vlnu a skla. Já jsem to nebyl, fakt přišel. Tak, tady bych to mohl dodělat, tady bych to mohl dát jakože shooter jako. No, asi nějaký mám vůbec, ale mám jeden. No, já si tím nebudu teďka srát. Takže, hop. Aha, já jsem teďka Vito, protože tam musí být blok, to jsem si ani nevšiml.
A já jsem šikovný, víte jak, já jsem kokotár, vole. No, to je moje samomluva. Každopádně. Opa. Jak jsem říkal, nebudem točit Minecraft, protože ten Minecraft je docela nezáživný a někdy ty lidi nebaví, že se radši podívají na Minecraft a Fáka, na různé jiné youtubery. Pedra nebo nějaké ještě. Ty vole, no. Povedem, že bych to zrychlil, a to by bylo moc pracné zase. To hajzlu. Tak. No, každopádně jsem chtěl ještě říct, že uvidíme, jak to bude s těma členama. Zatím je já a Mekro neboli File zjistý. Už mi došly ty, takže paráda. Zatím jsme my jistí, jako, ale nevíme ještě o Danovi. Teda Danovi, sorry. Moje prostě výslovnost nebo prostě angličtina nebo pamatování jmén, ty vole, to je vole, level 0. Takže kopeme ty vole, proč musím mít, aha, nám to dělal admin, ten, víte co, ten sklad, takže nemůžeme některé bloky kopat, což mě trošku mrzí. Je to docela blbý. Docela blbý. Takže to mě na tom asi docela sere, docela hodně. Proto je asi jeden důvod, proč se chvíle přestěhoval, že už ho taky to nebavilo být. A nechtěl být příteplenec. Ne, nikdo není. Jasně, že ne. No. Každopádně ještě se možná půjdeme podívat. Kolik natáčíme? Natáčíme 7 minut. Takže tohle asi uvítání by stačilo. Takže jestli chcete další videa takže z Minecraftu, tak napište do komentářů, dajte lajky, odběry a já se vám loučím a čauko.